Druhou stranu tady určitě nikdo nechce provést opatření na téma lockdownu, ale já si myslím, že to není o lockdownu, ale je to skutečně o tom, abychom ta kontaktní místa nebo v podstatě aktivity, kde se dostáváme do blízkosti s jinými osobami, o kterých nevíme, jestli jsou pozitivní nebo ne, omezili. A mělo by to být zájmem každého člověka, jak se ale ukazuje, tak nechat to jenom na určitém svědomí lidí nestačí a jdeme touto cestou a vidíme, že stále ta kategorie osob mladších si z toho nic moc nedělá, protože si myslí, že se jich to netýká. Ono se jich to netýká přímo, ale nepřímo velmi zásadně z hlediska zaplňování těch nemocnic a každý z nás může potřebovat akutní pomoc a ta nemocnice bude plná. Nicméně teď se mluví o tom, že by se mohla změnit ta pravidla i pro ty očkované, že by se mohli testovat stejně jako ti neočkovaní. Je to podle vás správný krok? V těch rizikových procesech nepochybně ano, protože my vidíme, že ve školách máme spousty ohnisek a opravdu těch ohnisek je vysoké množství, velké číslo, to znamená tady toto je asi jediná cesta, pokud nechceme ty školy zavírat a to určitě nechceme. A ukazuje se, že i na protestovanou třídu, kde jsou děti, které jsou neočkované a jsou negativní, tak se může přenášet ten virus z očkovaného pedagoga, který testován není. A to je věc, se kterou samozřejmě musíme nějakým způsobem bojovat a to se týká těch domovů seniorů, rizikových skupin v nemocnicích a podobně. Já tady navážu na ty školy. Je podle vás tady v pořádku, že pokud se ve třídě objeví jeden nakažený, takže celá třída jde do karantény, ale ti očkovaní mohou zůstat ve škole? Nebo by měli k té karanténě? Já myslím, že to úplně v pořádku není. Na druhou stranu to, že všechny zavřeme do karantény, není cesta. My potřebujeme udělat to, aby tam ta ohniska nevznikala. To znamená to opatření, já bych směřoval vlastně před toto opatření.